Ahoj, já jsem Matěj a teď budeme na, teď já budu natáčet. Chcete být milionářem? Včera jsme dělali to. Já nevím, Jelly Bean Challenge. A myslím, že dneska to budeme taky dělat večer. No, večer. Jsem spokojený. Ale teď to musíš zandat. A teď budeme hrát, že budeš hrát sám. Sám. A jenom tak, jděte na můj kanál a koukněte se na moje video, já jsem to dělal taky dneska, před třeba 10 minutami, a teď to bude dělat brácha, tak subscribejte na můj kanál a můžu vyjít na něho. Tak můžem. Kuba, můžeš mě. Jo, budu ti číst. Tak jo, odpočkat, já to musím zaostřit. Tak otázka číslo 1 za 100 korun. Biografie v překladu píseň, báseň, životopis nebo úvaha? Životopis. Ne životopis. Tady? Jo. Ty musíš jít na ano. Jo. To správně. A počkej tady. Životopis. Tak jdi na další, pojď. Já ti to zatím nechám takhle. A já si jdu pro sobě. A já nevím, co říct. Tak dej pokračovat. Budeme čekat, až se vrátí. Protože já moc nemím malý písmena číst. Už se jde pro židli mojí. A on mě bude číst a já to budu dělat. Tak posun je tady. Posun se tam, aby jsem tě mohl natáčet. Tak je otázka, posun se tam, aby se... Já otázka za 200. Ve kterém sportu se nepoužívá za ochranná helma? Box, cyklistika, tenis, hokej. Tenis? Kde je to? Tenis je tady. Tady? Jo. Prosím. To bude správně, Kála, na 100%. Správně. Já vím, protože já jsem hrál tenis a vím, že já jsem to věděl, že protože tam se nehrál tenis, protože i u tenisu nepoužívá se helma. Tak jsem to dal. Tak může být na další. Chtěl jsem to tepnout. Teď jde pokračovat zase? Pokračovat? Třetí otázka za 300 korun. Dílo Babička napsala Božena Benešová, Božena Němcová, Eliška Krásnohorská, Tereza Nováková. Eliška? Jsi si jistý? Jo. Já vím, kdo to napsal, ale už ti to říct. Tady? Já ti to nemůžu říct. Tady je Eliška? Mhm. Prosím. Ne, je to špatně, já to vím, ale musíš to dát. Byla to Božena Němcová, Matěj. Ty to fakt nevíš? Tak to ne. Jsi trapák. Nejsem trapák. Dej ano. No, tam, kde jsi. Ano. Tak jo, otázka... Je. Yeah. Otázka číslo 1. Za 100 korun. Jak se jmenuje oboustranně výhodné soužití dvou organismů? Symbióza, fotosyntéza, osmóza, syntéza. Ty víš? Chceš se zeptat? Ne, zavolat. Tak dej na telefon. Telefon. Nejde. Čau, nazdar. Právě řeším první otázku. Jak se jmenuje oboustranně výhodné? Symbioza. Jo! Jo! Otázka číslo 2 za 200.
kde byl vynalezen papír? Jo, tady jsem udělal, já vím, to jsme udělali takovouhle. U toho Číňana nebo jak? Tak tipni. Číňana. Tak to je ta první. Tohle, jo. Jo, já jsem to věděl. Hezky. Tohle, tak. Otázka číslo 3 za 300 korun. Říše Aztéku se nacházela v Mexiku, v Peru, v Brazílii anebo v Kolumbii. I tam to první, jak se to jmenuje. Mexiku. Tohle? Jo. Prosím, aby to bylo. Je to správně. Já! Hezky ty. Je dobré. Otázka za 500. Otázka za 500. Co je to ukulele? Ukulele. Hudební nástroj. Zdravotní pomůcka, potravina anebo sportovní nářadí. Hudební nástroj, to je tohle. Jo. Já nevím, já jsem tohle slovo nikdy neslyšel. No, to je správný. Dobrý, Matěj. Já vím, protože to je hudební nástroj, je třeba kytara. To vím. Já bych sem stejně nedal. Ne, počkej, ne. První garantová hranice, tam máš zajištěných 1000 korun, Matěj. Změna objemu v důsledku mechanické nebo tepelného působení se jmenuje dilatace. Tak to nevím, tak já se zeptám diváku. Uh-huh. Nebo tohle. Tak to je 50-50. Já bych se zeptal první diváku. To je 50-50. Jo. Dilatace nebo dilatace. Tak můžeš se ještě zeptat diváku. Můžeš se ještě zeptat diváku. Tak já to hledám. To nevěděl. Ne. Ty to nevěděl. Ne. Tak to jsi dobrý. Jsi to nevěděl, já jsem to prostě typnul. No a tohle fakt není fake, já tady natáčím jenom. A Matěj tady jako sedí a úplně jako odpovírá randomly. Tak jo, otázka číslo 6 za 2000, to je nejdál, co jsme se kdy dostali. Jak se nazývá shoda v tenise? Deuce, time break, rebreak, break. Break. Tohle? Nebo se můžeš zeptat diváku. Break? Nebo se můžeš zeptat... Tohle? A nebo se můžeš zeptat diváku. Tak diváku, no. Jo. Tak Ačko. Ačko. Tak to je Deuce. Deuce, no. Je to správně! Otázka... Otázka za 4000. Který jezdec vyhrál nejvíce krát Formuli 1? Alan Prost, Niki Lauda, Ayrton Senna, Michael Schumacher. Niki, tohle? Jo, to je Niki Lauda. Nebo Michael Schumacher, ještě tam. Jsi stej? Ne! Byl to Michael Schumacher, já to věděl. Ne, Schumacher. Schumacher. Ty jsi se randomní, Matěj. Tak dáme ještě jednou? Ne, ještě třikrát. Ne, tak to už nebudeme mít čas. Tak jo, věk rozumu se jinak nazývá renesance, osvícenství, klasicismus, dekadace. Dekadence. Já nevím, a můžeš se zeptat diváku jo, takhle. Nebo tak zavolat někomu. Tak já zavolám. Yes. Nebo
Ne, no, počkej, já ti to řeknu, co ti řekl. Koukej se na to. Protože já potřebuju, aby, protože, poješ, koukej se na to, aby, protože já potřebuju pak to screenshotno, aby se měl něco na to. Aby se měl něco na miniaturu, víš? Ale to je jedno, teď ty to neřeš. Tak jo. Tak jo, on řekl, že to je prej, že si myslí, že to je osvícenství. Ten Bčko. B. Jo, je to správně, můžeš jít dál. Otázka číslo 2 za 200. Ne? Asi. Kde v lidském těle se nachází většina chuť chuťových pohárků? Na jazyku, na dásních, v hrdle, pod nosem. Na... Že to máš jako chuť, jako že cítíš... Já vím, jak si... Jazyk? Jazyk. Tak dej na jazyku. Tohle? Jo. Podle mě je to správně. No je. Já vím, na jazyku to cítíš. Otázka za 300. Jak se řekne anglicky ahoj? Bye, hello, hey, adios. Hello. Hello je Bčko. A máš to správně. Jdeš. Otázka číslo 4 za 500 korun. Která je nejsilnější kost tváře? Horní čelist, dolní čelist, čelová nosní přepážka. Horní. Horní čelist? Je to špatně. A tímhle končíme tady to video. Maty. Zeptám se ještě diváků. Tak, bylo to špatně. Nevím. No co mám dát? Zkus to tipnout. Horní čelist, kalhoty, prny a Kuba. Tak si dám. To správně! Já jsem chtěl dát B jako Kuba. Tak se rozluč, počkej, tak se rozluč. Počkej. Tak se rozluč, řekni ahoj. Ahoj. Musí se rozloučit se svýma odebíra s sledujícíma. Tak řekni čau. Čau. A teď, čau, řekni. Čau.